Konnichiwa, hi, a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo 5 Guardians. A dneska hrajeme konečně za Master Chiefa. Já vím, čekali jste dlouho, ale pro ty z vás, kteří nesledují můj kanál pravidelně, anebo kteří nesledují mé informační videa, tak zkrátka jednoduše jsem měl střihovou kartu v reklamaci a musel jsem počkat 30 dní, než mi ji zreklamovali, takže proto to trvalo tak dlouho, než vyšel další díl. Komplikace se samozřejmě omlouvám, ale teď už nás nic nezastaví v tom zastavit na dobra Wardena a dostat se ke Cortaně, abychom zjistili, o cože jí to vlastně jde. Tak. A jdeme. Čeká nás dneska jeden z nejlepších, nebo spíš nejtěžších a nejhorších boss fightů ever. V Halo, kdy se nám postaví někdo jiný než Warden Eternal, ale hned ve třech vydáních, hned ve třech kopiích a půjdou po nás naraz, což je prostě strašně vtipný a ukazuje to, jak si vývojáři řekli, že prostě kašlem na to, na co vymýšlet něco novýho. Nebo aspoň tak to vnímá spousta fanoušků a já se k ním teda připojuju, protože jako Halo nutně nepotřebuje žádný obrovský boss fighty. Nikdy jsme je v Halo neměli, tak nechápu, proč je zavádět. A najednou boom, tyjo, nám dají toho samého jak 9krát tuším. 9krát ve 4 různých misích. To je prostě dost. Tady si vezmeme suspenzor. Šup, kde seš? Tu seš. Tak, vezmeme si útočnou pušku, která má prostě nádherný zvuk. To se musí nechat. To se musí nechat, ten zvuk je prostě boží. Pravárenský jednotky. Tak. Nevím, co bych vám dál povídal. Protože se toho moc zajímavého ve světě Halo za tu dobu neudálo. Samozřejmě vyšel Forge. Pro Halo vyšla nějaká nová mapa do Warzone a takhle. Au, nachně. A tak, jako takový běžný věcičky, znáte to. Updatey. Tak ten bouchnul rychle. Tak tady se vezmeme light gun. Já mám tenhle level nahranej strašně moc, protože jak to tak bývá. Tak ty nejtěžší věci mě prostě bavěj. A i když jsem to dohrával na Legendary, tak to bylo prostě strašně super. Plakáš si tam s tím, čověče. Tak, další novinkou, která by mohla majitele, nebo která by mohla fanoušky Halo zajímat, je, že Microsoft pomalu ale jistě začíná opouštět pravděpodobně Xbox. Protože, jak se zdá, tak všechny exkluzivity postupně přejdou i na Windows 10. To znamená, že prostě každý normální uživatel PC bude mít možnost zahrát si. Zatím to vypadá jako na Quantum Break a Forcu. Ale posléze to samozřejmě to vypadá, že to přejde i na například Halo. Což bude samozřejmě dobrý pro všechny uživatele PC a pro všechny vůbec lidi, protože čím víc lidí bude hrát Halo, tím víc lidí uzná to, že to je prostě strašně boží hra a budeme si Halo společně užívat. Jenže samozřejmě pak je tady ta druhá strana mince, kdy jako potom úplně postrádá smysl vlastnit konzoli od Microsoftu. Takže rozhodnutí nechám na vás, co si o tom myslíte. Jestli je to dobře, nebo jestli je to špatně.
Já jsem někde uprostřed, jako v podstatě mě to je šumák. Já si kvůli tomu počítač s Windows 10 kupovat nebudu. A jak to dopadne, uvidíme jako. Tak tady si vezmu jednu, tam na druhé straně by měly být náboje. Další. Ano, výborně. Projdeme dveřma, tady si vezmeme náboje do suspenzoru a můžeme jít dál. Tak, budeme postupovat takhle nahoru, kam nás vyveze takový speciální výtah přes tyhle ty brány z podivnohmoty, která se vypaří, jako kdyby tam nikdy ani nebyla, ale ona tam je, hele, všimněte si, bum, bum, a zmizel. Po zmizení jsem nespůsobil já, ale Cortana. Ale zajímalo by mě to, z čeho to je udělaný, ty. Připomíná mi to trochu takovej ten obelisk z Agents of S.H.I.E.L.D. Že by to bylo to samý. Že by se najednou objevil Thor a pomohl nám se svým kladivem. Že by se najednou objevil Kapitán Amerika a pomohl nám se svým štítem. Ale já myslím, že ty mají svých problémů dost, protože se jdou prát v občanský válce s Tony Starkem, takže bude sranda. Pa. Co vy tu stojíte, jak ty lidi? Čau, Lindo. Pěkná snajperka. Vidíte? A přesně to je ten důvod, proč jsem na Halo 5 naštvaný. Protože představte si, kdybyste mohli rozdávat rozkazy, jako tomu je v Republic Commando, prostě říct Lindo, běž tamhle a schovej se za to a krej nás svojí snajperkou, protože je úplně zbytečný, aby si na ně nabíhala z 5 metrů. A ty, Frede, nebo kdo tady seš ještě s náma? Frederiku, tyjo, ty se běž podívat tamhle a budeš nás krejt svým, já nevím co máš, za hračku. Tak nás tou hračkou běž krejt, ať jsme šťastní. Tak. A prostě každému členovi dát něco speciálního, ať má to krytí a jako tyhle ty věci důvod. A ne, že my tady prostě běháme jak ty lidi. Všichni, děláme všechno. A přitom jediný, kdo tady opravdu něco dělá, jsem já. Takhle, kdybychom jim mohli zadat jako dobrý, tak hackni ty dveře. A museli bychom toho jednoho člena týmu chvíli bránit, aby když hackuje ty dveře a podobně. Tak by to bylo fakt super, a ne jako... Že když se něco děje, tak to dělá buď Cortana, nebo někdo jiný. Tak. Je to takový blbý, no. A vypadá to jako, že je prostě celý vesmír postavený jenom kolem Master Chiefa, protože všechny důležité věci musí dělat buď Master Chief, anebo právě ten, ale ten druhý byl blázen, ten. No. Agent Locke, který ho fakticky nestáším. A čím žil tu hru hraju, tím víc ho nestáším. Chytejte, chlapci. Tak. Tak. A navíc Halo odstranili počítadlo, což je úplně to nejhorší. Za prvý jsem měl krásný přehled o tom, jak dlouho hraju. A za druhý... Ten pocit, jako, že jsem potom na konci viděl, kolik jsem dal headshotů, to bylo k nezaplacení. Tak doufejme, že se do Halo 6 teda, jako chlapci z Free for Free Industries dají dokupy. A řeknu si, OK, tohle byl krok vedle. A udělá jako, tak, tady máte healu, který si zasloužíte a ne který potřebujete. No pojď. Hej, to nebylo, co? Au, proč po mně? Já vám říkal, že nejsem centrem vesmíru. Always. Tak. A jenom teda aspoň ten minimální rozkaz, jako... Zautočte tamhle na to. Jako když už nic jiného tady není, tak... Aspoň něco. Tak. Tak jsme to zmákli, co? Chlapci a děvčata. To jsme šikulky. Procházíme tím levelem jako nůž máslem.
Uvidíme, na jak dlouho se zasekneme u Wardena. Tam to může dopadnout i smrtfestem dokonce. Nebudu vám lhát, tam to může být velmi ošklivé. Čau, Wardene. Tak, teď ho ještě Cortana vcucla. Tak, potřebuju zničit tady ty. Tak, to je jeden. Tak, to je druhý. Tak, a teď si jdeme hrát. Kamarádi! Rohlík jde na návštěvu! Sakra, nevadí. Tak Rohlík jde na návštěvu nejdřív do spodních pater. Tahle zbraň má takový strašný uspokojivý zvuk a prostě ten rejt vraždění, že mi strašně připomíná brokovnici z Dooma, teda. Protože to byla stejným způsobem boží. A nevím, jestli to dělá ten zvuk, nebo co to dělá, ale je opravdu velmi uspokojivé s tím někoho prostě na blízku takhle trefit. Až mi došly náboje z toho, sakra. S Lightgunou si zase připadá každý jako master. Tak, co tu máme? Suspenzory. Suspenzory nepotřebujeme. Protože naše zbroj nás chrání dokonale. Hehe, jo, a já než půjdeme odsud pryč, tak bych si... Auweis. Kelly jako koukat, jak tam do mě pálí, je docela fajn, ale co takhle mi dát pomocnou ruku a minimálně jako asistence by jako potěšila, to nemůžu říct, že by nepotěšila. Já se musím tady dole zastavit pro nějakou sniperku aspoň. Protože nás za chvilku čekají ti Wardeni a to nebude žádná sranda. Ok, to jsou náboje do lightguny, to nepotřebuji. A kde jsou ty sniperky? Co by toto? Yes. Vezmeme si místo tohle a brokovnici budeme potřebovat. Tajna Wardena teď už velmi účinná. Ok, taky možnost vzít si tohle, ale to je úplně zbytečný si brát. Z několika důvodů. Jedním z těch důvodů je i například to, že ta zbraň, protože tam máte jako k dispozici mnohem výkonnější zbraně potom. Ok, brokovnici si asi teda nenabiju. A, našel jsem. 10 nábojů, takže tamhle bude další. Dostaneme dohromady 20. Šups. Tak a jsme Freddy. Jsme Freddy. Každopádně je nutný podotknout, že hrajeme na obtížnost normál, to znamená, že ten Warden nebude takový problém, jako když si to hraje na Legendary, nebo když si to hraje, nedej bože, na horší obtížnost. Naštěstí v Halo žádná vyšší obtížnost není, pouze jediná vyšší obtížnost, která v Halo je, hrát to na Legendary v koopu a s bandou blbců. To se mi tak jednou stalo a bylo to hrozný. Protože jsem si řekl, OK, tak půjdu, dám si koop, tyjo, s nějakýma neznámýma. O. Špatně to dopadlo, to vám povím. Jako celou misi jsme procházeli v pohodě, jako, samozřejmě někdo párkrát padnul, tak jsme ho zvedli a tak dál. Jenže najednou boom, přišel problém. Je, tady nás ještě nečeká Warden, ten nás čeká až tamhle. OK, tak to musíme, tohle musíme přežít s brokovnicí. Jdeme. Bof. Ta brokovnice prostě. To bych mohl rád celý den.
Abych si pamatoval, kde tu brokovnici nechám. Abych si pro ní mohl vrátit. Takže tady se mi opravdu hodí věci spíš na střední vzdálenost. Každopádně tohle je i místo, kde jako jediný funguje v Halo tenhle ten. Funguje soundtrack. A to kvůli tomu, že za chvíli začne si půjčovat melodii z původního Halo. Zničte nejdřív ty tarety a potom se dohodneme, co s tím dál. Tak. Ale to tady prostě je nákupová Halo. Halo hudba, tak. Let's play! Tyž mi jde teleportační. Co chlape. Jdeme si hrát. Tak si jdeme hrát na chvilku. Zapomeňte, kde jsme tu brokovnici nechali, chlapci a děvčata, protože tohle pojedeme hezky z kopce. A pojď, Nightkiki. Nighty night! 10%. Tak, jdeme si pro brokovnici? Vlastně tady by měla být, čo? Ne, tady je jenom lightguna, ok, nevadí. Tak, jsem tady skončil s tím moje nadšení. Co tam hopsá, ty? Ok, tak jako klidně si tam hopsá, jako mě to je v podstatě jedno, jsme svobodná země, dělej si co chceš a... Ty vypadáš před svýma, jako kolegama, jako blbec. Ale brokovnice. Se mi to nabízí na zemi. Vystrč tu hlavu, au. Tak pojď, puc. Zajímalo by mě, co dělají moji kolegové momentálně. Já se tady starám o všechny snipery světa. Sejmul jsem už sám samotinky a osamocený jednoho knighta. Tamhle vidím, že někdo leží. Máš taky brokovnici, viď? Díky za náboje. Hoděj se. Tohle si nechci čerpat. Takže si zapamatujte, kde jsme nechali brokovnici. Kde jste? Čau, chlapi, jak se daří? Teď vás, co? Lightgunou do palice to bolí. Puš! Ha, jsem ho odpalil do západního Německa. Království za brokovnici. To, že jít jako na knighta s brokovnicí není jako moc chytrý, protože on má, jak má ten meč. Tak řekněme, že to není zrovna nejmoudřejší věc, kterou může člověk udělat. Samozřejmě, když má kolem sebe schopný tým, tak se dá tancovat i kolem Wardena s brokovnicí, ale... Nemá smysl to zkoušet. Radši si ho na něj počkejte s granátama. Tak pozbíráme náboje. Díky. Tak. A můžeme jít.
Můžeme si to jít rozdat face to face s Wardenem Eternalem ve třech vydáních. Protože jeden není nikdy dost. Tady ještě něco straší. Tak, dveře se otevírají a my můžeme jít jako blázni, tak. Zanechal jsem si nějaký náboje ve snajperce. Abych byl úplně upřímný. Mám úplně všechny náboje ve snajperce. Tak. Mohl bych zkusit nejdřív jednu věc. Když to, já kašlu na to. Čau chlape, jako postavit se mi dvakrát zády, dovolit mi dvě střely dozad. Tak to je jeden. Říkám, jako tanec kolem Wardena je fajn. Na normál. Tak, pojď, Wardene, puta, puta. A jo, pojď, puta, puta. A to je druhý. Teď se stane taková velmi nepříjemná nepříjemnost, protože se tamhle... Au, kurně, jsem mu vlítnul na meč. Tak schválně, jestli toho využije chlapec, nebo jestli... Frajeři. Nebo můj tým. To prči, zašli náboje, tak to je nepříjemný. To je dost nepříjemný, protože tamhle se zhmotnili takový hnusověže. Takový ty klasický ptákoviny. Když se na vás všechny zaměřejí, máte problém. Tak, vezmeme si tady toto. Tak. A je po Wardenovi. Jak dlouho to zabralo? Zas dlouho ne. Ale tohle je na normál, jako na Legendary to dá trochu víc práce samozřejmě. Trošku víc zásahu. Tak já si tady pozbírám jiný zbraně. Já vezmu si tady suspenzor, vezmu si tady třeba tohle, je to úplně jedno, protože stejně všechno přijde. A ještě vám chci ukázat jednu věc. A to, že když se vám nedaří ho zabít, tak se můžete dostat, jako vlastně, celý to přeskočit. A to tak, že... A to tak, že se dostanete z téhle, jako vyskočíte z nějaký z těchto plošin. Myslím, že tahle je nejlepší na to. Rozeběhnete se takhle. Počkáte chvíli a vlastně se dostanete sem na tuhle plošinu a s tím už normálně vyparkurujete sem nahoru a je to. Samozřejmě do vás mezi tím ty Wardeni střílej a podobně, takže je to dost održku, ale jako prakticky to jde udělat. Není to zas tak složitý. Tak. No, já myslím, že pro dnešek máme hotovo, protože teď už nás čeká jenom závěrečný filmeček, kdy si to Team Blue rozdá na férovku asi tak s 50 Wardenů a budou se držet celkem v pohodě. Ale pojďme si tedy vychutnat ten filmeček, který já musím bohužel komentovat kvůli copyrightu a muzice a tak dál, všechno tam bude. Takže Cortana nás chce tady takhle chránit. Ale Warden jí na chvilku obešel a prostě se tam zjevil. Nejdřív ve třech případech, pak v pěti a pak v dalších 50. Ale to samozřejmě Chiefovi nezabrání v tom, aby dosáhl svého cíle. Tak a už jsou na kraji, ale najednou samozřejmě Cortana zasáhne a všem se bere zbraně. Tak, zajímalo by mě, jestli je jeden pravý Warden Eternal, který prostě se kopíruje, anebo jestli je těch Wardenů fakt tolik, že jich může tolik postrádat, akorát přináší svoje vědomí. To
To by bylo zajímavé. Všimněte si jedny zajímavé věci, že v tomhle díle Cortana vypadá, že má na sobě brnění. A to se prostě Cortaně vůbec nepodobá. A je to poprvé v sérii, kdy to opravdu vypadá jako, že má něco na sobě. A to brnění je opravdu jako symbolem toho, že se rozhodla jít do nějaký války. A podle mě to jasně značí to, že to prostě není Cortana. Že prostě Cortana by si na sebe brnění nikdy nevzala. A že ona je prostě to převtělení Free for Free Guilty Spark. To je prostě... Podle mě je to prostě ložený. Tak. Tak. Jo, pojď domů, Cortano. Moc důležité na to, aby to zastavila? Ha, bych se divil. A každopádně Cortana spouští do pohybu nějaké události, které... No, já to ani snad nebudu říkat, ty brně. Jejíž plný efekt se dozvíme samozřejmě v příští epizodě mého Let's Playe, kdy nás čeká poslední mise. A uvidíme, co bude dál. Tak, ale všimněte si, prostě zbroj má na sobě. Já si nemůžu pomoct. Tak. No, a evidentně i rozpolcená chudinka Cortana. No, ale to už je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám dnešní Let's Play líbil. A tohle je naposled, co jsme si zahráli v Halo 5 za Master Chiefa. Takže se mějte krásně, skladejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo 5 Guardians se uvidíme zase příští týden.